Přátelé, vítejte v Lagoši, jedno z nejkrásnějších měst Portugalska. A nakladně nám to říká, že už jsme skoro na konci jižního pobřeží Algarve. Přátelé, tohle je hlavní městská pláž. Si myslím, že vypadá epesně. Hlavně obrovská výhoda je ten klid. Nádherná klidná voda, čistounká samozřejmě. Připomíná mi to vodu, kterou jsme si užívali v Cádizu, Tarify a podobně. Ještě tady je možná ještě klidnější. No a tady hnedka vedle máme krásnou marinu. Pojďte se podívat. Tak. Tak ty Lagoš. Tam vzadu naproti máte Portimão a Alvor.